Dneska si zahrajeme Petsmátr 99 a řeknu vám jen tak, co si o tom myslím. Takže mě vždycky už to jako hraju. Jeden den to hraju. A mám vlastně tady ty pety. Neptejte se, jak jsem je získal. No, vytradoval jsem je s jedním kámošem a moc mu teda děkuju za to, že mi ty pety dal. A jo, takže mě vždycky jako Pet Simulator 99 je podle mě jako dobrá hra, ale prostě si pořád myslím, že Pet Simulator X byl o trošilinku, ale fakt jenom o trošku lepší. Mně to přišlo takový prostě víc zábavnější. Ale tady to je taky dobrý. Tady je dobrý, že máte zase zdarma hoverboard. Takže to se mi líbí. Jo, každopádně dneska k videu. Mám tady nějaký halloweenský dům. Tak. A ten už to je asi hodně dlouho, když tak mi můžete napsat do komentářů. Teď tady vlastně si prostě sbíráte prostě bombony, ano, bombony. Já jsem měl třeba 6 000 těch. Já mám tu dokud, ale no. Za nějaký dobrý like bych vám to možná řekl, za nějaký hezký počet. To muselo být fakt. Čekej. Kámo, mně se pořád buguje ta myš. Čekej. 666. Jo. Tak jo. Kámo, co se mi to děje s tou myší? Mně se extrémně buguje ta myš. Tak jo, pojď. No, rozbij to. Možná dneska udělám video s otevírem nějakých vajíček, protože bych si prostě přál nějaký od Titanica nebo minimálně Huge, protože Titanica ani Huge jsem nikdy neměl, ale fakt nikdy. Takže bych si to přál, aby mi, když dneska bude nějaký krásný počet lajků, tak udělám video s otevíráním vajíček. Tak. Tady prostě, hele, máme dárečky nějaký, tak si je otevřeme. Takže máme jeden, tak diamanty, druhý, více diamanty, třetí, čtvrtý, pátý a šestý. Pojď, pojď. No, jo, dobrý. Jo, ještě. A sedmý. No, pojď. No, a teď nevím. Kámo, tolik. Nílek. Nový itemy. Tak jo. Hele, mám nový skin. Co si o něm myslíte? Napište mi do komentářů. Tak, teda, takže. Nový merch. Tak. Tak jo, jdeme se podívat opět se. Takže tady máme zdarma tyto věci. No, jo, super, takže já tady počkej, co? Už máme další arén. OK. Cože? Kámo. Jo.
Já budu muset těžit 64 koní. Tak se naportneme. Ty. Kámo, tak dobře, ty. Co se to děje? Jo, jasně, tam pojďte pod vodou. Kámo, jasně. Proč je dělali pod vodou? Co to je? Proč pod vodou? Děkuji za nový itemy. Já se úplně bych rád chtěl s tohohle banem. Mně se to nějak moc úplně nelíbí. Kamo? Jsem pod mapou. Pomoc! Chci zpátky do mapy. Můžu zpátky do mapy. Tak asi ne. Tak tady můžu umřít. Oh! Ale já jsem někde tady. Čekaj, něco tu z mizících schody. Já se jdu podívat nahoru. Skoro nevidím na tu cestu, jak je to světlý. Do háje! Nevyskakuj tady na mě. Mě to nezajímá. No dobře. Tak. Schválně mi napište, jestli si myslíte, že byl lepší pet simulátor X, napište. Fajfku, nebo napište prostě. Prostě pošlete emoji kočky, pokud si myslíte, že prostě byl lepší pet simulator X, pošlete emoji kočky. Jestli si myslíte, že je lepší pet simulator 99, pošlete emoji psa. Pak posoudíme, kolik lidí si to myslí v nějakým videu speciálním. Samozřejmě. Kdo chcete, můžete mi posílat nějaký gifty. Určitě tady budou nějaký soutěže i. Třeba když dostanu nějaký dobrý huge, tak si o jednoho dáme soutěž. A čau!